den, dámy a pánové, s iniciativou Blok proti islámu se nepotkáme poprvé. S podporou bloku jsme předložili dva zákony. Podporovali jsme petici proti přijímání nelegálních imigrantů a naši členové se účastní pravidelně demonstrací, které odsuzují islámský radikalismus. Dnes jsme zahájili debatu o společném postupu do krajských a sněmovních voleb. Jsem rád, že s obou strany zájem jednání pokračovat. Budeme hledat programové schody a cesty k jejich naplnění. Dohodli jsme se na založení pracovní skupiny, která bude řešit principy spolupráce. Byl bych velmi rád, kdyby jsem vás z výsledky jednání mohl seznámit do 8. září letošního roku. Děkuji. No, já bych si dovolil trošku tentokrát osobnější a hovořit hlavně ke kritikům islámu v téhle zemi, spíše než novinářům a politiku. Vy asi víte, že Blok proti islámu vznikl původně jako internetová iniciativa Islám v České republice nechceme, která byla léta jenom takovou jako diskusní platformou. Prostě hovořili jsme na internetu, snažili se varovat občany před islámským, před expanzí islámu a současně nějakým způsobem nastartovat debatu na české politické scéně. Ono se nám to postupně podařilo. Zatímco před 5 lety se slovo islám v politickém diskursu skoro neobjevovalo, tak dneska skoro není politik, novinář, publicista, který by to slovo neumílal tak nějak pořád dokola. Ona v tom všem nebyla jenom zásluha kritiku islámu, ona to je mnohem více jako temná zásluha islámu jako takového, že víme, co se děje ve světě. Islámský stát, Charlie Hebdo, migrační krize, to jsou věci z posledních několika málo měsíců, které tu situaci strašně moc radikalizovaly. A to, co my, kritici islámu, jsme si mysleli, že přijde za 10-15 let, tak to je dneska tady. Ta válka je tady. A jednou z iniciativ nebo aktivit té naší iniciativy byla letos internetová petice proti imigračním kvótám, petice občanská proti imigračním kvótám, kterou podepsalo na 200 000 občanů během několika málo týdnů za obrovského nezájmu médií a za následného v podstatě nezájmu vládních stran, které se této občanské iniciativě v podstatě vysmály. A tam jsme si my z Bloku proti islámu uvědomili, že prostě nám nezbývá nic jiného, než vstoupit nějakým způsobem na politické kolbiště a pokusit se, když prostě nejde se domluvit s politickou třídou, aby něco jednala, aby konala, tak se pokusit tu iniciativu vzít do svých rukou, konat a pokusit se demokracii v téhle zemi před tím plíživým, ale téměř neodvratným nebezpečím zachránit. A teď Úsvit Národní koalice je jednou z více stran parlamentních nebo neparlamentních, které se nějakým způsobem islámské nebo migrační problematiky dotýkají. Proč zrovna oni? Protože tady byl prostě ten zájem konstruktivně řešit věci, byly tady společné návrhy zákonů, byly tady dlouhé debaty a dlouhá jaksi i osobní spolupráce, přestože nebyla a pořád není bez problémů, řekněme si to na rovinu. Médií obletělo včerejší neúplně šikovné Mirkovo vyjádření, že problémem není islám, nevím, jak to vlastně bylo, že? Ale tyhle věci se všechny budou muset ještě vydebatovat, bude to snad dlouho, neděláme si iluze, že to bude snadné. Ale já to řeknu takhle, zatímco my, řekněme, publicističtí a internetoví kritici islámu, jsme známe tu situaci doma, víme co, takovou tu mikroúroveň, jak islám proniká do školství, jak mluví v rodinách, jak se chová k ženám a podobně, tak tady kolega Lidinský vlastně zná tu situaci ze zahraničí, zná ji vlastně z fronty, zná tu situaci bezpečnostně, vojenskou, policejní, které já třeba nerozumím a věřím, že po nějakých debatách a hledání programových schod budeme dobré.